Jeden z nejznámějších českých vědců Jaroslav Pfleger se objevil v americkém seriálu Family Guy. U nás ho můžete znát pod názvem Griffinovi. V 19. dílu poslední řady byl zmíněn v souvislosti s nemocí s názvem toxoplasmóza, kterou zkoumá. Ta údajně může za zotročování lidí kočkami. Sometimes when they find the right person, they enslave them to do their bidding for the rest of their lives. Someone to take care of all the feral cats in a neighborhood. A crazy cat lady? That's right. How do they do that? Their poop. Toxoplasmosis. It can make people act crazy. It's a real thing discovered by this guy. Evoluční biolog, vědec a teď i nově součást populárního animovaného seriálu Griffinovi. Jo, potěšilo. Jako já si rád ze sebe dělám legraci, takže to bylo celkem. Okamžitě mě to študáci poslali, tak jsem mi okamžitě vynadal, že nemají sledovat americký seriály, ale mají analyzovat data. O pravidelnou roli v seriálu ale zájem nemá. O to bych skutečně nestál, opravdu bych se raději věnoval jako těm datům, který jsem nazbíral. Jaroslav Pfleger, který se často mediálně vyjadřuje k současné pandemické situaci, je především ale známý díky svému výzkumu spojeného s onemocněním kolem toxoplasmózy, za kterou si před 7 lety odnesl Nobelovu cenu. Bohužel tu Ig Nobel. Jde o speciální druh Nobelových cen, jimi jsou oceněny práce vědců, které jsou něčím neuvěřitelné, anebo vzbuzují spíše vtipné ohlasy. Když jsou projevy při předávání cen moc dlouhé, přijde na pódium malá holčička, která celý proslov utne svým řevem. Je potřeba říct, že třetina jako obyvatel Česka je nakažená tímhle parazitem. Velký procento žen se nakazí tím, že mají pohlavní styk s nakaženým mužem a největším zdrojem je felace. Tomu nevěřím a já si myslím, že tyhle takový ty věci, které se rádi teď ukazují, takže to je o ničem. Jaroslavu Pflegerovi v tomhle věřím. Pokud to někdo objevil, tak to je asi pravda. Něco má pravdu, ale tomuhle nějak moc ne. No. Podle Pflegera v současné chvíli není největší nebezpečí toxoplasmóza, ale bakterie Bartonella, která se přenáší na člověka kočičím škrábnutím. V současné chvíli pracuje na jejím výzkumu. Jakub Jíra, CNN Prima News.